Dobrý den, vítáme vás u realitního espressa. Žijeme ve světě moderních technologií, tak se dnes zaměříme na online prohlídky nemovitostí. Je to trochu širší téma a proto se budeme věnovat online prohlídkám přímo u pronájmu. Pronájmy nemovitostí se na rozdíl od prodeje sjednávají v celku rychle, tudíž důležitou roli tady hraje hlavně čas. Nájemníci se pro nájem rozhodují podle zcela jiných kritérií a proto online prohlídka může být dobrou alternativou k té klasické. Budoucí nájemníci řeší zejména prostor a to, zda je byt vybavený anebo nevybavený. Pokud je byt nevybavený, tak také, zda se jim vejde jejich vlastní nábytek a podobně. Pokud tedy poskytneme zájemcům k online prohlídce ještě půdorys bytu, informujeme je o orientaci místností vůči světovým stranám, informujeme je o dostupnosti MHD, služeb, obchodu, tak v té prvotní fázi to může být zcela dostačující. A potom teprve s vážnými zájemci absolvujeme klasickou prohlídku, třeba až před podpisem rezervace. Slouží to v podstatě k odfiltrování zájemců, kteří se přijdou jen podívat, kdyby se jim byt náhodou líbil. Ušetříme tak spoustu času jednak současným nájemníkům a jednak také majiteli na přípravu s prohlídkami a podobně. A když to vezmeme z druhé stránky, tak zájemci, kteří by se přišli na byt podívat, si tímto způsobem můžou prohlédnout těch bytů víc, a to dokonce i v případě, že sami jsou hodně časově vytížení. Online prohlídka může být formou videa přímo v inzerci nemovitosti, anebo v případě, že nelze domluvit osobní prohlídku, ať už z časových nebo jiných důvodů, tak přenosem videem přímo z dané nemovitosti. Jako vše má i online prohlídka svá pro a proti. Na rozdíl od připravené, stylizované videoprohlídky v inzerci, jsme tady hodně závislí i na tom, jaké použijeme na natáčení zařízení. Pokud natáčíme na mobil, záleží také na schopnostech toho makléře, jak je schopen natáčet, zároveň komentovat, do toho komunikovat dotazy těch zájemců. Je nutno říct, že záleží na konkrétní situaci a také na typu nemovitosti. Ale je také důležité nevzdávat se případných alternativních důvodů pro získání toho správného nájemce. Zvláště pokud chceme pronájem urychlit, je však na makléři, aby vyhodnotil, která cesta je k pronájmu vaší nemovitosti ta nejlepší. Pokud potřebujete pomoc s pronájmem nemovitosti, jsme tu pro vás. Mějte se krásně. Naschledanou.